Tak, dobrý den, já se jmenuji Marie Pošarová, jsem poslankyně za Plzeňský kraj a všechny vás tady vítám na dnešní debatě kandidátů do Evropské unie. Prvním mým hostem budu představovat Zuzanu Majerovou za Trikoloru, protože začnu od ženy. Druhého tady vítám pana inženýra Petra Macha. Dále tady vítám pana Jana Kurku, který kandiduje také rovněž do Evropské unie, olympijského vítěze a zastupitele města Plzeň. Dále tady vítám magistru Marcelu Sedláčkovou, která rovněž za Plzeňský kraj kandiduje do Evropské unie, a v neposlední řadě inženýrku Ivetu Krinesovou. A ještě musím zmínit, že mým dnešním hostem, kdo nás ještě tady přišel podpořit v dnešní debatě, je poslanec doktor Jan Síla. Jak už jsme slyšeli, debata je nahrávána, tak poprosím o vypnutí tedy svých mobilních telefonů nebo aspoň dát do režimu letadlo nebo na vibraci. A ještě bych chtěla zmínit, že po zhruba hodině tak bude pauza zhruba 10 minut a po té pauze tak budete moci pokládat otázky. Jinak mezi tou pauzou tak dorazí samozřejmě ještě teďko pan doktor Ivan David, který tady má samozřejmě i knihy, takže kdo bude chtít, tak mu podepíše i knihu. Samozřejmě ještě u knihy máme i naše petice, takže kdo ještě nepodepsal petice, může tak učinit u našeho stolku vzadu. A nyní bych předala slovo vlastně paní, nebo jestli bude chtít, ne, já nechám první slovo tedy lídrovi, inženýru Petrovi Machovi. Já jsem starší, takže já si troufnu dát Petrovi přednost jako mladší. Není možné, že by si byla starší, protože já jsem tak starý, že mě v době voleb už bude 49, jo. Takže určitě to by je... No, mě ofous 52. Ale jestli nechceš, tak já začnu. Ne, já vím, že mi nevykradeš moje téma, jak se to často někdy stává, protože se vzájemně si neříkáme, co budeme kdo mluvit, a včera jsem měla to štěstí, že jsem mluvila jako čtvrtá a kluci už řekli všechno, ne. Takže... Ono je to úplně jedno. Já moc děkuju paní poslankyni Pošarové za uvedení, a jestli mluví kandidát číslo 1, 2 nebo 3 jako první, je úplně jedno, protože těch témat je, já bych skoro řekl, bohužel strašně moc. To, co se na nás z Evropské unie valí a čemu my tam jdeme bránit, je vlastně stále bolestnější. To je důvod, proč s takovou intenzitou se do toho volebního boje pouštíme. A vy jste si všimli určitě, že ta volební kampaň obecně v České republice začala velmi brzy na to, že ty volby jsou vlastně až 7. 8. června, tak on to vlastně odstartoval trošku i prezident Pavel, když on vlastně záhy poté, co byl zvolený, někde řekl, Česká republika by se měla vzdát práva veta v těch posledních pár oblastech, kde ho ještě Česká republika má. Pak najednou papouškoval to, co říká Stan a ministr Dvořák, že bychom měli už uvažovat konečně o tom, že se zbavíme koruny a zavedeme euro. Tak v nás se vlastně když to slyšíme, tak se v nás vaří krev. Pak prezident Pavel řekne, že bychom měli zvažovat o tom, že by Česká republika vyslala vojáky na Ukrajinu. Takže my jsme si mysleli, že některá témata prostě vůbec nebudou tématem. Mně by vůbec nenapadlo před půl rokem, že vůbec někdo v České republice vytáhne myšlenku, že bychom měli zavést euro. Takže já jsem dlouhá léta vedl takovou průběžnou kampaň proti zavedení eura za zachování koruny, a myslel jsem, že ty argumenty už jsou natolik známé, a že zatímco dříve velká část veřejnosti před možná 15 lety byla pro euro, tak víme, že se to úplně otočilo a že jenom menšina lidí by chtěla euro, a přesto vláda o tom jednala, začala to projednávat, a ten ministr Dvořák dokonce i navzdory některým svým kolegům ve vládě zřídil ten post koordinátora pro zavedení eura a tak dále.
My kandidujeme do toho Evropského parlamentu, protože jsou to volby důležité a je pro mě radostné vidět, že SPD je už takovou, bych řekl, dospělou stranou, že tady má poslance, má tady zastupitele a tak dále. A ono je důležité být zastupovat myšlenky našich voličů na všech úrovních. Samozřejmě, že mnoho lidí říká, vy jste přeci euroskeptici a vy, Machu, jste napsal knížku, jak vystoupit z EU už dávno, proč tedy kandidujete do toho Evropského parlamentu? No tak samozřejmě, že kdyby byla možnost a mohli bychom hlasovat v referendu a kdyby Česká republika vystoupila z Evropské unie a stala by se nezávislým státem, jako je Švýcarsko, jako je Norsko, jako je Velká Británie, mohl bych jmenovat mnoho dalších, no tak samozřejmě bychom do té Evropské unie nemuseli kandidovat, ale dokud v ní Česká republika je, tak přeci na sebe nenecháme padat všechno to, co v tom Bruselu vytvoří. A my teď máme unikátní šanci, protože ty euroskeptické myšlenky sílí nejenom u nás v České republice, ale všude v dalších zemích Evropské unie. Takže víme, že Marine Le Penová, dlouholetá kritička EU a dlouholetá poslankyně Evropského parlamentu, má nyní šanci stát se prezidentkou Francie, že euroskeptik Geert Wilders v Nizozemí vyhrál jejich parlamentní volby, že v Německu AfD je nejsilnější stranou v těch průzkumech pro eurovolby, tak to bych mohl pokračovat. A SPD a Trikolora bude v tom Evropském parlamentu mít pro ty svoje myšlenky partnery. A my máme šanci třeba jednu z těch nejstrašlivějších věcí, Green Deal, zvrátit. Sice schválili, že budou od roku 2035 bude zakázáno uvádět na trh auta na spalovací motory, zavedli všelijaké takzvané povolenky pro výrobu všeho možného, které zdražují elektřinu, které zdražují teplo, které zdražují zemědělskou výrobu, průmyslovou výrobu a tak dále, které podkopávají konkurenceschopnost České republiky. Ale my tam jdeme s tím, že všechny tady ty regulace, které se shrnují do pojmu Green Deal, zelená dohoda, ale věřte, že to s čistým životním prostředím nemá nic společného. Takže my chceme všechny tady ty regulace pod názvem Green Deal zrušit. Jdeme tam samozřejmě bojovat proti migračnímu paktu. Teď se blíží v dubnu finální schvalování migračního paktu v Evropském parlamentu a pak ještě o tom bude finálně hlasovat Rada EU, to znamená i zástupce České republiky. A navzdory tomu, že ministr Rakušan a celá vláda tvrdí, v tom migračním paktu kvóty nejsou. A tvrdí, a i kdyby tam byly, my přeci tady máme stovky tisíc Ukrajinců, tak budeme mít výjimku. Ale je to lež. Četl jsem ten migrační pakt od zhora dolů. Snažil jsem se myslet, že se třeba pletu, tak jsem to četl znovu, znovu a znovu. Není tam ani slovo o výjimce, není tam ani jednou napsáno Česká republika nebo Ukrajinci. Jsou tam samozřejmě kvóty. Je tam napsáno, že Evropská komise odhadne, kolik migrantů se bude přerozdělovat každý rok, stanoví členským státům kvótu. Je tam tedy napsáno, že je možnost se vykoupit, že místo migranta zaplatíme pokutu 500 tisíc korun. Takže když třeba bude k přerozdělení 1 000 000 migrantů, na Českou republiku vyjde kvóta 25 tisíc, takže se můžeme vykoupit a zaplatit asi tak 12,5 miliardy korun. A pak je tam napsáno, že když přijde krizová situace, že těch migrantů bude opravdu moc, tak pak, že to přerozdělování pokuta, nepokuta, bude prostě povinné. Takže oni nám lžou, chceme to zarazit, chceme to zastavit. Těch témat je moc, je to euro, je to Green Deal, je to ta zelená dohoda Green Deal, je to migrační pakt a je to mnoho dalších věcí. My, když říkáme, že nedopustíme zrušení práva veta v těch pár posledních oblastech, tak jenom připomínám, že oni ten migrační pakt můžou schválit proti naší vůli. My budeme tlačit na vládu, aby v tom dubnovém hlasování hlasovali proti Green Dealu, ale faktem je, že když naše vláda je neaktivní, rozházela si vztahy se Slovenskem, aktivně nejedná s pobaltskými státy, s Maďarskem, dělá jako, že jsou to nějaký nepřátelé, tak nenajde tu podporu, abychom to byli schopni zablokovat. To já vidím jako klíčové selhání této vlády. A
jestli to začne platit, tak my to považujeme za skutečné ohrožení, nejenom, že bychom museli platit 12 miliard rok co rok jako vykoupení, ale kdyby nás k tomu donutili, tak víme, co ta migrace udělala se státy na západ od nás. Oni mají ty státy v podstatě zničené, tam jsou čtvrti, kterým se říká lidově no-go zóny, kam se ani policie neodváží, natož normální člověk, kde kvete jako v podhoubí téměř právo šaria a ten nejradikálnější islamismus, kdy žijou tam už ve druhé nebo třetí generaci lidi, kteří už teda právní systém nenazývá migranty, když se v těch zemích narodili, ale oni se pořád cítí jako ne jako Francouzi, ne jako Italové, ne jako Němci a vytvářejí tam takové v podstatě státy ve státě a ničí to kulturu lidí, podkopává to ekonomiku toho státu. Poslední téma, které bych chtěl v tom úvodním slově zmínit, protože za chvíli přijde pan doktor Ivan David, europoslanec, teď se asi zdržel jenom někde na interview, bude mluvit naše kandidátka číslo 3, předsedkyně Trikolory Zuzka Majerová, a hlavně se těším na tu diskuzi s vámi, takže já určitě spoustu důležitých témat přenechám spoluřečníkům a chtěl bych zmínit jako poslední téma to, co nás všechny znejisťuje nejvíc. A to je prostě to válečné bubnování, které slyšíme, když slyšíme prezidenta Macrona, že by se měli vyslat vojáci na Ukrajinu, když slyšíme našeho prezidenta, když vidíme, že jediné, co oni dělají, je, že tedy schání munici. Ale přeci každý rozumný člověk ví, že když se seženou peníze na munici pro Ukrajinu, no tak Rusko taky dodá stejné množství munice na druhé straně, takže se jenom zastřelí další tisíce lidí, zase se zničí několik dalších domů, ale tu válku to přeci nevyřeší. Takže proto my říkáme, že to, co dává smysl, je ne udržovat válku těmi válečnými výdaji, ale jednat o příměří a umožnit těm stranám jednat o míru. A ne tu válku takhle přikrmovat. Je možné, že ti, co se nám posmívají a říkají, když voláme po míru, když chceme mír, když chceme prosperitu a diví se tomu, že nechceme takhle válčit trvale, no tak já si dovedu představit, že když tady to válčení na té frontové linii, to zabíjení lidí a ničení domů, bude trvat příští rok, přes příští rok, za 4 roky, za 5 let, za 10 let, tak možná oni potom taky začnou říkat, no možná by se mělo jednat o míru. Ale to umřou další stovky tisíc lidí a bude zničeno mnoho majetku. A komu se tím pomůže? Takže tvrdíme, než financovat tuto válku, umožněme jednat o příměří, umožněme jednat o míru. A každopádně nedopustme, aby Česká republika byla do této války zatahována. Nedopustme to, aby naše děti nebo vaše vnuci byli jednoho dne nuceni jít bojovat do této války. Takže chceme pro Českou republiku klid a pohodu, chceme pro Českou republiku prosperitu místo ničení ekonomiky, které dělá Green Deal. Chceme mír a myslíme si, že je to normální chyt mír a nepřijímáme, že to je nějaká nadávka. My to chceme upřímně a myslíme si, že to je naprosto normální chyt mír a že nenormální je spíš opak. Takže děkuji za pozornost v tomto úvodním slově a těším se na diskuzi s vámi. Ano, a já jenom tady v krátkosti dodám, právě proto máme tady petici na zachování míru a proti válce, takže říkám, kdo může, tak prosím u stolečku pak podepsat v rámci pauzy petici a teď bych předala slovo druhé kandidáce Zuzce Majerové. Děkuji. Hezký dobrý den v Plzni. Člověk každý den, když jezdí po těch besedách, tak si říká, bude plno. Nebude plno. Je to mnohdy otázka náhod, štěstí i práce našich stranických kolegů, kteří roznáší letáčky a informují, tak tady v Plzni se to povedlo. Takže moc děkujeme, že tu jste. A tím, že jsme v Plzni a Plzeň bývá velmi často teď skloňovaná v titulcích novinových, tak já na úvod zmíním něco, o čem jsem
nechtěla mluvit, k tomu se dostanu, ale navážu na to, co tady říkal kolega Petr Mach, když mluvil o té válce, o míru, o Ukrajině. Já jsem v poslední době velmi často zaznamenala, že právě útoky těch, kteří někteří přišli, protože potřebovali se schovat před válkou, jiní přišli za sociálními, zdravotními důvody, nechci to házet do jednoho pytle, ale zrovna Plzeň, myslím, na tom není úplně v pořádku v rámci toho, jaké útoky se tady dějí, v rámci toho, jakou práci má samotná policie, která je už mnohdy frustrovaná a jejíž řady opouští mnoho členů policie, protože policie spadá pod ministerstvo vnitra a oni samozřejmě nemohou označovat ty viníky těch útoků a tady v Plzni byly časté. Takže je mi naprosto jasné, jak celou tuto situaci vy tady vnímáte. Je mi to velmi líto, já sama jsem z Olomouce a kousek nad mým bydlištěm vzdušnou čarou asi 6 kilometrů je Libavá. Takže vězte, že také vím, o čem mluvím a nepřeji si nic víc, než aby už byly ty americké volby, vyhrál ten Trump, který z mého předpokladu toho, že jako jediný prezident v dlouhé historii žádnou válku nerozpoutal a ještě některé ukončil, opravdu ukončí tento konflikt, který vlastně nejenže není ani konflikt ukrajinský, je to konflikt Ameriky za účelem oslabení Ruska. A tím pádem, že se uleví i nám všem, protože mít důvěru v to, že naše současná vláda s tím něco udělá, když vidíme, že je ve zhánění munice, zbraní a bubnování do války možná jedna z nejaktivnějších v rámci Evropské unie. A premiér Fiala, jestli jste včera zaznamenali na CNN Prima News, dokonce dále posiluje ty štvavé projevy a dále říká, že pošle dalších 11 miliard a bude tu Ukrajinu bránit do posledního Ukrajince. Takže tady okradli důchodce v rámci valorizace penzí o 17 miliard, na Ukrajinu těch miliard, krom těch, co zhání a posílají teďka, poslali už přes 40. My všichni to platíme z daní a budou to platit i naše děti, protože oni si na tuhle ne naši válku půjčují. A i to jsem měla potřebu říci, protože myslím si, že to spojení ta koalice SPD a Trikolora od začátku toho konfliktu poukazuje, že to není naše válka, že ten konflikt nemá řešení v rámci jakýchkoliv bojů a válčení, ale pouze v diplomatickém jednání těch stran, kterých se to opravdu týká, to znamená USA a Ruska. Ale o tom jsem nechtěla mluvit, ale měla jsem potřebu to zmínit, protože, jak říkám, ta Plzeň, myslím si, že to vnímá velice, velice citlivě. Já mám Plzeň samozřejmě moc ráda i ze spousty jiných důvodů. Jedním z nich je vaše výborné plzeňské pivo. Já osobně ho mám ráda. Je jediné zásadité, je dobré na trávení. Ale já se strašně často setkávám s jedním typem dotazů. A dnes, když jsem tam šla na chvilku na ten petiční stánek, tak jsem ten dotaz slyšela znovu. A já cítím jako povinnost, a Ivan David vždycky říká, že jako učitelka to umím dobře vysvětlit, čím že tady vítám. Já musím říct, že jsem to měla připravené akorát až po tom rozhovoru, co skončíš, ale tak jako dobře, tak představila pana doktora Ivana Davida, takže já ho tady teďko srdečně vítám. Děkuji. A ten dotaz na tom stánku zněl, a ten dotaz mám i v mnoha mailech a komentářích, my vás potřebujeme tady.
proč kandidujete do Evropského parlamentu, paní Zuzano. A to je strašně důležité vědět a znát, protože se o tom moc nemluví. Já jsem byla ve sněmovně do roku 21 a už v tom období od roku 2017 do roku 2021, kdy jsme byli ve sněmovně, SPD je tam stále, Trikolora se tam právě kvůli tomu množství propadených hlasů v roce 2021 nedostala, tak už v té době přes 60% zákonů, vyhlášek, nařízení a implementací, přes 60% byly věci, které k nám šly direktivně z Evropské unie, z Evropského parlamentu. Takže naši legislativci a zákonodárci na tom neměli žádný podíl, ale my jsme to v té sněmovně v Praze schvalovali. Od té doby se ta situace posunula k dnešním dnům natolik, že parlament České republiky přes 2/3, téměř 80% zákonů, které schvalují, jsou direktiva z Evropského parlamentu. Takže proč jdeme do Evropského parlamentu? Právě proto, aby jsme ta nesmyslná nařízení, ten šílený Green Deal, to omezování nejen naší svobody, tu šílenou cenzuru, tu indoktrinaci ve školství, celé to pokřivení systému, kdy my si nerozhodujeme o svých vlastních věcech, zastavili na maximum možného. Za mě maximum možného je referendum o vystoupení. Já už v roce 2003 hlasovala proti vstupu, ale samozřejmě je mi jasné, že Česká republika, země ve středu Evropy, s naší velikostí je potřeba, aby na těchto věcech spolupracovala. A spolupracovala nejen v rámci V4, ale spolupracovala i v rámci té euroskeptické frakce, která v Evropském parlamentu je jediná. A je to ta identita a demokracie, ve které SPD má Ivana Davida a ve které je například německé AfD, které teďka vyhrává volby, Marie Le Pen, která se vší pravděpodobností bude budoucí prezidentkou, Salvini, Itálie, Geert Wilders, pardon, z Nizozemí, Rakouští svobodní a další. Takže to není jenom o tom, jestli tam budeme 3, 4, 5. Bylo by to krásné, samozřejmě, čím víc nás tam bude, tím víc za Českou republiku v té euroskeptické frakci budeme hájit zájmy České republiky. Ale je to o tom, že tam máme ty kolegy z jiných zemí, kterým jde o to stejné, o co nám tady. Takže proto kandidujeme do Evropského parlamentu. Nejen kvůli tomu, že když chcete něco rozložit, jde to pouze zevnitř, ale aby když už tam budeme, a dokud ten Europarlament bude existovat, tak aby jsme udělali maximum, aby do České republiky, do Českého parlamentu nechodily ty implementace a ty věci, které tam chodí a které se bohužel současnou vládou schvalují. Takže toť na úvod, a jelikož přijel pan europoslanec Ivan David, děkuji vám za pozornost a prosím, neodcházejte na tu druhou část, která je na ty dotazy, protože ta bývá velice živá a užitečná, tak jenom zůstaňte. Já musím poděkovat Zuzaně Majerové také za přednes a zároveň bych chtěla ještě podotknout, právě jdeme v rámci koalice nebo v rámci vlastně jedné kandidátky do Europarlamentu z toho důvodu, aby právě ty hlasy nepropadly. A nyní dávám slovo panu doktoru Ivanovi Davidovi, kterého tímto ještě jednou tady vítám. Děkuji. Já se omlouvám za pozdní příchod. Já si vzpomínám, že jsem jednou čekal 2 hodiny na ředitele Dobřanské nemocnice doktora Žižku v Praze a on mi pak řekl, no tak z Plzně v Praze jsem byl za 3/4 hodiny, ale
skrz Prahu už projíždím hodinu, jo, tak bohužel jsem se dostal do zácpy a 3/4 hodiny jsem popojížděl, takže se omlouvám. Já jsem měl tu představu ještě před rokem, že jednak jsem skepticky předpokládal, že to bude dlouho trvat, než lidé v Evropské unii pochopí tu míru ohrožení, která existuje, to je ohrožení jejich životní situace. A že jako hlavního viníka a hlavní problém budeme označovat Green Deal, který samozřejmě nechci nějak zlehčovat, je to zásadní problém. A vedle toho masovou imigraci, která sílí a je trvale podporována. Ale vedle toho přibyly další zásadní problémy, které jsou možná ještě významnější, i když ta dynamika změn se někomu může zdát pomalá, nebo že to přeháníme. A to je ohrožení demokracie, zcela jednoznačně. Ono to přichází plíživě, zatím to vypadá, že si můžeme dovolit říkat, co chceme, že nám to prostě projde a že nás nikdo nemůže brzdit, ale už jsou tady první zkušenosti s tím, že jsou likvidována média, která prostě nevyhovují současnému vedení, jsou takzvaně antisystémová, jak jsme se dověděli, protože podle našeho mainstreamu být systémový, to znamená být v souladu s tímto systémem, je nejvyšší blaho. Ale kromě toho jsou tady už dnes lidé, kteří přicházejí o zaměstnání, protože si dovolili vyjádřit nějaký svůj názor. Vidíte, že bohužel je to právě komisařka za Českou republiku, která pro Českou republiku rozhodně nepracuje, ale pracuje pro jaksi globalizaci paní Věra Jourová, která má v rámci jaksi svého pověření, aby se zabývala evropskými hodnotami, tak jednou z nejvyšších evropských hodnot je potlačování demokracie, zavádění cenzury. Myslím to naprosto vážně, je to systematická záležitost a postupně se snaží omezovat zejména sociální média. Já jsem dostal na jedné té diskuzi otázku, proč jsem byl tak příšerný jako ministr a proč nyní jsem méně příšerný. Ten rozdíl byl v tom, že tehdy neexistovala sociální média. Takže se mě přátelé ptali, proč jim to neřeknete. No a jim to říct můžou, oni to nenapíšou, oni to neodvysílají, nemá to žádný smysl. A prostě sociální média nebyla rozšířena, teprve začínala, takže někde projevit nějaký odlišný názor. Měl jsem pravidelné tiskovky, z nich zaznělo něco, co jsem tam vůbec neřekl a podobně. Takže ta sociální média je vlastně poslední příležitost k jakési opozici, protože média změnila zásadně svoji strukturu. Před nějakými ještě 50 lety každý politický subjekt, kde jaké město, mělo svoje vlastní noviny, které se vyjadřovaly zcela autonomně, prostě proto, že patřili lidem a byly ovládány organizacemi, které svobodně vyjadřovaly vlastní názory. Toto zmizelo, toto už tady 30-40 let není, stejně jako ve Spojených státech, ale máme tady média, která jsou vlastně na řetězci nad národními korporacemi, různými multimilionáři a podobně. Takže nelze očekávat, že by se tam objevila nějaká zpráva, která neprošla jaksi přísnou kontrolou, jestli tedy prospívá tomu režimu, který právě máme. Další věc, která je ohrožující, je hrozba války, rozšíření války na Ukrajině. Už tady o tom hovořila Zuzana, do střední Evropy. Na tom se silně pracuje, prostě proto,
že Evropě vládnou americké zájmy. To není žádná floskule, to je prosím oficiální stanovisko vysokého představitele Evropské unie pro zahraniční politiku, španělského socialisty pana Josepa Borrella. Ten vysvětlil, v jakém zájmu ukrajinský konflikt pokračuje a řekl, nemůžeme nechat Rusko vyhrát tuto válku. V opačném případě velmi utrpí zájmy Spojených států a Evropy. Není to jen o štědrosti. Nejde o to podporovat Ukrajinu, protože Ukrajince milujeme. Je to v našem vlastním zájmu a je to také v zájmu Spojených států jako globálního hráče. Čili o to tady jde. A jestliže se hovoří o podpoře Ukrajině a on říká, že Ukrajince milujeme, tak je milují natolik, že se neustále rozšiřují zbytovy. Je potřeba odlišovat ukrajinský režim, který byl nastolen proto, aby vytvořil konflikt s Ruskem, což se podařilo. Všichni si pamatujete, jak na Mejdanu se angažovali politici ze Spojených států, dokonce paní Nulandová prohlásila, že to stálo 5 miliard, celá ta příprava toho převratu. No a nyní tady máme obrovský problém a další gigantický úspěch generála Koudelky. A sice odhalení jakéhosi Voice of Europe, který je údajně financován z Ruska a údajně, zatím to nebylo nějak prokázáno, prý platí nějaké europoslance a že někteří politici se v něm vyjadřovali, aniž by tedy často věděli, že má něco společného s Ruskem. Takže z toho dělají obrovskou záležitost s tím, že je tady snaha ovlivňovat politiku v jednotlivých evropských zemích a ovlivňovat například volební proces. No a my si musíme říci, že přece všechna média se snaží ovliv a ovlivňovat volební proces a jsou někomu nakloněna. No komu, to už jsme o tom hovořili před chvilkou. A víme, že Spojené státy se nezdržují jenom s nějakým přesvědčováním v médiích, ale že organizují převraty, intervence, barevné revoluce, jo, čili to jsou záležitosti zřejmě zanedbatelné ve srovnání s aktivitou nějakého Voice of Europe, podle našeho generála Koudelky. Takže my jsme nyní v situaci, kdy musíme bránit to, co si vybojovali generace politiků a občanů před námi, to znamená demokratickou svobodu, svobodně se vyjadřovat a šířit vlastní názory. A máme oprávněnou obavu, že oni, když vidí, že se ukrajinská armáda pomalu hroutí, že docházejí zálohy, že ty záložníky, že ty muže chytají po ulicích a že je bez výcviku přivážejí na frontu, kde samozřejmě jejich životnost je velmi krátká. V armádě se tomu říká živá síla, že se z té živé síly dělá mrtvá síla, ale jim to stojí za to, protože, jak řekl pan Borrell, oni mají rádi Ukrajince, takže oni se snaží, aby jich padlo více než těch 400 tisíc, co jich zatím padlo. A protože to nestačí, tak tam hodlají přisunovat nejenom další zbraně a munici, ale samozřejmě i posily. Zatím jsou tam ty poradci, už mnoho z nich se tedy vrátilo do země v rakvi, ale zřejmě se počítá s tím, že tam budou povoláni také vojáci z dalších evropských zemí, nejdřív profesionálové, potom samozřejmě ty aktivní zálohy a nakonec tedy branci, s tím, že víme, jak je to tedy s vycvičeností a vybaveností naší armády. Takže
ztráty by mohly být obrovské. Takže to podstatné, ten podstatný úkol, který máme před sebou, upozorňovat na hrozbu války a upozorňovat na to, že se může stát, že i hřbitovy v České republice a hřbitovy v zahraničí se budou zaplňovat českými mladými muži a že dopadneme špatně, prostě proto, že je to v zájmu Spojených států, jak řekl pan Borel. Děkuju. Já děkuju panu doktoru Ivanovi Davidovi a já mám na naše tři kandidáty takový dotaz, co si myslí ohledně kauzy von der Leyenové, ohledně vlastně covidových vakcín, vlastně komunikace s Pfizerem, tak nevím, kdo se ujme od vás první slovo, záleží na vás, tak Zuzka třeba Majerová? Ne, já jenom v krátkosti řeknu, já myslím, že k tomu nejvíc vlastně Ivan David, co by europoslanec tam v té době covidové i byl, ale pokud jste to sledovali, tak už v tom roce 2021-2022 oni poukazovali na to množství vynaložených peněz, na to, zdali tam neproběhl nějaký nekalý obchod. Otázkou je, zdali lidé, jako je tato dáma, lidé nikým nevolení, lidé dosazení, bude vůbec kdy vydána k tomu, aby byla stíhána, protože pokud bude znovu zvolena, ti lidé mají tu svou takzvanou imunitu, že Ivane Davide, ale jenom chci říct, že ten proces vlastně začal už před 2 lety, kde já si pamatuju, že skupina těch europoslanců ji k tomu vyzvala, měli tam ty začerněné smlouvy, ale Ivane, ty o tom víš asi všechno. No, všechno o tom nevím, já se tím nezabývám nějak speciálně, je tam skupina poslanců, kteří si to berou jako svoji hlavní záležitost. Situace je taková, že nejednou, ale opakovaně byla paní předsedkyně von der Leyenová vyzvána, aby předložila smlouvy, což ona dlouho odmítala, pak předložila smlouvy, kde podstatné věci byly začerněné. Angažuje se v tom zejména rumunský poslanec za Evropskou lidovou stranu. Jo. Evropskou lidovou stranu, což vás možná bude překvapovat, to je to největší politické uskupení, řekli bychom, ve vládní koalici v Evropském parlamentu, které má skoro 180 poslanců. Takže první na to upozornili zelení, což taky může být překvapení. Proto oni mají svoji představu o spravedlnosti, ale v tomto případě jaksi nemířili vedle. A celá řada dalších poslanců na to poukazovala. No a také ombudsmanka Evropské unie, což je Irka, která byla zvolena s takovou převahou, že něco takového se málo kdy vidí, prostě má obrovskou autoritu, tak ona také jako nezávislá vlastně na moci paní von der Leyenové ji vyzvala, aby tedy předložila informace ucelené o tom, jak to bylo s nákupem v rámci takzvaného Pfizergate s firmou Pfizer. A současná situace je taková, že paní von der Leyenová bude vyšetřovat sebe samu. Výsledek se dá očekávat, a to proto, že se záležitostí zabýval Evropský soudní dvůr a nyní věc vyšetřuje nebo se jí zabývá Evropská prokuratura, což je takový poměrně nově zřízený orgán, která ovšem jaksi podléhá v podstatě nikoli formálně, ale neformálně Evropské komisi. Jo. Takže, no a navíc, jaká to vrcholná drzost, paní von der Leyenová deklarovala, že chce kandidovat i na příští volební období a získala podporu zase Evropské lidové strany. Jo, takže ta Evropská lidová strana je zajímavá tím, že se tam situace
mění a asi tak třetina, možná 40% poslanců z nich má často názory podle hlasování velmi blízké naší frakci Identita, demokracie a konzervativcům a části levice, jo? Protože v těch frakcích jsou taky různí lidé s různými názory. Jako vysloveně homogenní je jenom frakce zelených ve svých názorech a socialistická frakce. Jo, to jsou ty frakce, kde vládne ideologie nad zdravým rozumem a nějakými obecnými zájmy. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Paní von der Leyenová byla volena, a sice byla volena Evropským parlamentem z 5 kandidátů. Já jsem podpořil kandidáta za konzervativní frakci Jana Zahradila. Jo, to možná někoho překvapí, ale prostě z toho, co se nabízelo, byl nejpřijatelnější kandidát. Samozřejmě neměl šanci. Já jsem byl vylosován, že jsem se podílel na sčítání hlasů při té volbě. V té části, kde se počítali hlasy, to bylo podle abecedy, tak paní von der Leyenová nevyhrála, ale celkově při těch 726 nebo kolika poslancích měla převahu 7 hlasů. A převahu 7 hlasů, tak to není o moc. Což je velmi slabý mandát. Proti ní hlasovali dokonce i zelení, přestože se snažila se jim jaksi zavděčit tím Green Dealem. Jo. Takže jo, ta situace ve skutečnosti je daleko pestřejší, já nechci tady zabíhat do detailů, ale jenom jsem se snažil naznačit, že prostě i v rámci těch jednotlivých frakcí existují různé názory, kdy ona je z Evropské lidové strany, ale její hlavní oponent, nebo ten, kdo ji nejvíc napadá, je také z Evropské lidové strany. Jo. Když se podíváme na frakci liberálů, kde za Českou republiku je ANO, to je ta takzvaná Macronova frakce, tak ta je rozdělena na 2/3, kde jsou fanatici typu progresivné Slovensko. A na druhé straně je tam ANO, které velmi, velmi plaše, tedy hlasuje často jinak než ti fanatici. Jo, děkuju. Děkuji. Já musím říct, že když jsem to tady tak poslouchala, tak mi ta kauza von der Leyenové trošku připomněla našeho pana ministra vnitra Rakušana, že jo? Protože on má ten svůj dozimetr, takže taky vlastně částečně možná vyšetřuje sám sebe, takže možná, že to bude obdobně s paní Leyenovou, to jako říkám tak nějak jakoby obrazně. A teď bych jsem předala slovo a zeptala se pana inženýra Petra Macha, jestli si myslí, že lze otočit takovéto kormidlo v Evropské unii, když vidíme, jak se evropské státy bouří, jsou tam různé demonstrace, hodně zemědělcí demonstrovali v Nizozemsku, ve Francii, částečně i u nás. Myslíte, že se otočí kormidlo, že už to nebude takový ten současný Green Deal, kde opravdu se říká do roku 2040, prostě budeme úplně bezemisní? A co si o to myslíte? Ti všichni eurofanatici, oni z toho mají reálný strach. Proto zneužívají v Německu tajné služby proti AfD a tak dále. Proto nás a nám spřátelené strany označují prostě těmi jako nejhoršími politickými nadávkami, protože mají opravdu strach, vidí ty demonstrace a vidí, že se otáčí nálada veřejnosti. Veřejnost, která vypadala, že slepě sežere všechno, co oni vymyslejí. Že budou chtít všichni nadšeně euro, když to tam v Bruselu vymysleli. Že všichni budou chtít nadšeně Green Deal, když to tam v Bruselu vymysleli. Ale nejenom u nás se lidé v tomto smyslu probouzejí, ale zejména především v západní Evropě.
Takže to, že může dojít ke změně a že je poprvé v dějinách vůbec Evropského parlamentu šance, že by zvítězila opozice. Vemte si, že vůbec od vzniku EU, od Maastrichtské smlouvy, od vzniku Evropského parlamentu, se tam pořád střídají po každých volbách vždycky ta stejná vládnoucí skupina. Jsou to ta Evropská lidová strana dohromady s eurosocialisty a k tomu se vždycky přidávají nějaký ten střed, který se dřív jmenoval ALDE, teď se jmenují nějak jako jinak. A oni si myslí, že mají prostě monopol a patent na evropské vládnutí a že jenom oni tam můžou vládnout. A pro ně představa, že by najednou ti, co se k tomu vyjadřují opozičně, ti, co si nemyslí to stejné, co oni, že má být stále více pravomocí v Bruselu, že se má EU pořád rozšiřovat, že se má pod tou jejich ideologií, tak oni, když vymysleli ten Green Deal a zakazují CO2 emitovat od roku 2040 nebo 50, to je prostě takové kvazináboženství, to je čirá ideologie, protože přírodě by pomohlo, když někdo někde sebere nějaké odpadky, nebo když někdo přestane vypouštět do řeky nebo do vzduchu nějaký hnus, ale CO2, to je plyn, který je životodárný. Lidi, oni ho potřebují rostliny k fotosyntéze, aby vytvářeli kyslík. A my jsme to, kdo zase ten CO2 vydechuje, když vdechujeme kyslík. Takže to jsou nejzákladnější prvky v přírodě, uhlík a kyslík. A oni by vlastně, protože mají takovou kvazináboženskou nenávist vůči CO2, kterou nějak někde pobrali, tak jak to prostě s různými kvazináboženstvími bývá, tak oni pak jdou hlava nehlava. A samozřejmě pro ně tím základním nepřítelem je člověk jako takový. Oni by nejradši podle mě vymítili lidstvo. Vemte si, že ty nejextrémnější prvky tady toho kvazináboženského hnutí proti CO2 dokonce zastávají takové názory, možná jste se s tím někde setkali, že ty lidi říkají, já nebudu mít děti, abych chránil přírodu a neemitovalo se tolik CO2, jo, a podobně. Takže ty extrémní části tohoto hnutí jdou až takto daleko. A Evropská unie, ale jde v tom Green Dealu taky strašně daleko. Vemte si, že nejprve lidé dostávali všelijaké pobídky, aby přešli z pevných paliv třeba na plynové kotle. No a teď se to asi otočilo, plynové kotle chtějí zakázat, plyn chtějí zakázat. Nebo nejdřív vymysleli teda, že budeme jezdit z nějakého procenta na biopaliva, dělaná z řepky a tak dále. A teď chtějí jakékoliv spalovací motory zakázat. Takže oni nejdřív jako naženou lidi nějakými investicemi do něčeho a pak to úplně otočí. Je to prostě naprosto šílené a my máme skutečnou šanci to teď otočit. Jestli se to povede, nebo jestli nám to v tom Europarlamentu o jeden hlas uteče, to neumíme říct, ale děláme všechno proto, abychom každý hlas dodali k tomu, abychom tu většinu překlopili na naší stranu. Takže ano, von der Leyenovou můžeme porazit jenom tím, že budou mít ti její odpůrci tady té její politiky více hlasů, tak potom ona nebude tou předsedkyní Evropské komise. A my třeba, když budeme dostatečně silní, tak budeme mít svého vlastního kandidáta. A nebo když pro něj nevyjednáme podporu, aby měl šanci na úspěch, tak podpoříme třeba nějakého kandidáta jiné frakce, která taky spolu s náma bude hlasovat za zrušení toho Green Dealu. Takže Leyenovou musíme porazit. Děkuji. A ta samá otázka... Ta samá otázka teď bude směřovat k Zuzce Majerové, jestli si myslí to samé, nebo jestli ještě k tomu má nějaký informace, co si o to myslíš. Lze otočit kormidlo tedy, nebude už to takhle ostré, i když třeba to unikne o pár hlasů? Maruško, já jsem, a ty mě už znáš, já jsem, a kdo mě zná, tak to ví, já jsem člověk, který půjde klidně hlavou proti zdi. Já jsem takový buldog a já dělám věci, které mi dávají smysl, a které mají nějaký význam. Já bych rozhodně nechtěla být ten Don Quixote, který bojuje s větrnými mlýny, byť ta Evropská unie mnohdy ten boj s větrnými mlýny připomíná ponejvíce, ale
tak jako každá smlouva je zrušitelná, tak samozřejmě každá úmluva je to vždy o tom, jak silné jsou ty misky těch vah. A právě proto, že ta euroskeptická frakce v té Evropě kolem nás posiluje, právě proto, že tato vláda, proč nás cenzurují, proč nás zakazují? Přece cenzurou se nikdy nebrání pravda proti lži, ale vždy pouze lež proti pravdě. A to všechno svědčí o jednom, že se nás bojí. Přesně a tak. A proč se nás bojí? Protože posilujeme. Takže já věřím. Takže já pevně věřím, že proto uděláme maximum. Já vím, že my všichni jsme takový každý naladěním. My, jak jezdíme ty besedy, tak já říkám, Ivan David je skeptik, já jsem ten optimista, Petr je ten realista, ale v každém případě ta Evropská unie, když vidíte, co se tam odehrává, tak tam je zapotřebí psychiatr. A toho máme taky. Kdyby náhodou. Ale já si, ano, já myslím, že my všichni to děláme, protože nám nic jiného už pro budoucnost právě naší země, aby jsme mohli ovlivňovat politiku, suverenitu naší země, aby jsme nedovolili to zrušení veta, které by absolutně popřelo cokoliv, jenom ne samostatnost. Aby jsme tuhle zemi předali našim dětem a měli pocit, že budou žít život, jaký jsme vždycky si přáli, že budou žít. Děkuji. Proto to děláme. Děkuji. A já ještě poslední slovo předám teďko panu doktoru Ivanovi Davidovi vlastně v první části a pak uděláme přestávku. Takže poprosím. No já bych chtěl jenom zdůraznit, jaká je reálně struktura, kdo vlastně v Evropské unii vládne. Vypadá to, že tam vládne především Evropská komise, ale Evropská komise jsou úředníci, to jsou lidé, kteří plní úkoly. Ale kdo ty úkoly zadává, to je ten, kdo vládne. A ten, kdo vládne, jsou nadnárodní korporace. Naprosto a zcela jednoznačně. To jsou ti, to je ta špička těch nejbohatších lidí v celém světě, kteří si vzali za cíl a ten cíl se snaží plnit krok za krokem, prostě změnit situaci na této planetě, zredukovat počet obyvatelstva a ovládnout situaci. Včera tam pan doktor Urban řekl, že teda on neví, to byl jako jezičnický obrat, neví, proč to dělají. Já se obávám, že tušíme, proč to dělají. Dělají to proto, že oni potřebují takovou levnou pracovní sílu, která se moc nebouří, nemá žádný vliv, neexistuje mezi těma lidma spojení, není to komunita, ale jenom hromada spotřebitelů. Na tom se pracuje. Prostě ta tradiční Evropa jim vadí, protože je bohatá, lidé tady mají vysoký životní standard, snaží se ho udržet, jsou zvyklí na to, že si mohou říkat, co chtějí, že se mu mohou svobodně sdružovat a vyjadřovat názory jako kolektiv. A to všechno jim nevyhovuje a oni to chtějí změnit, proto ta imigrace, proto teda snaha vlastně o občanskou válku, která v té či oné formě už začala, proto je tady snaha prostě vyčerpat Evropu konfliktem, vymýšlet si nesmysly typu Green Deal, který faktický smysl žádný nemá, o tom nemá cenu vůbec uvažovat, že by se omezováním emisí skleníkových plynů dal zvrátit klimatická změna. Já vždycky zdůrazňuji, protože vím, že kdybych začal kritizovat Green Deal, tak by to interpretovali novináři, takže popírám klimatickou změnu. Já ji nepopírám, ta objektivně existuje, existovala tady opakovaně v historii. Víme, že ve 12. a 13. století na tomto území byla ještě vyšší teplota, než je tady dnes, že se v Praze pěstovaly melouny a ve Skotsku vinná réva,
že se v Grónsku pásl dobytek. Já vám do toho malinko skočím, jo, protože když říkáte o pěstování melounů, tak musím říct, že můj tatínek, který pěstuje i teď u nás melouny, jo, takže i v Plzeňském kraji, takže a daří se jim. Tak to je jenom taková vsuvka menší. Dobře, ale tehdy to bylo ovoce, které tady nebylo obvyklé, které bylo vyhrazeno pro teplé oblasti. Dnes máme odrůdy, které jsou schopné vydržet i jaksi méně náročné podmínky. Takže to k těm melounům. Takže dneska existují různé, tady můžeme pěstovat zeleninu, která dříve se zde pěstovat nedala, protože dnes má kratší vegetační dobu, nemá takové nároky na teplo, na půdu a tak dále. Ale prostě ty změny tady byly, o tom není nejmenších pochyb, to je prostě objektivně doloženo, ale je jisté, že my vlastní lidskou činností pouze v Evropské unii nemůžeme tu situaci zvrátit. Ale tím účelem je z likvidace průmyslu, likvidace zemědělství a hlavně tím konečným cílem schudnutí obyvatelstva. Jo, protože když dáte vyhladovělé krysy do sudu, tak začnou požírat. Jo. Všimněte si, že nejhorší vztahy mezi lidmi nejsou mezi bohatými, ale jsou mezi lidmi, kteří mají nízké příjmy. Jo, ty jsou konfliktní. Jo, prostě proto, že jsou frustrovaní ze své životní situace. Takže to jsou ty skutečné cíle. Takže já bych byl optimista za předpokladu, kdybychom věděli, jak ty, kteří určují běh, dokážeme zbavit jejich vlivu. To znamená zbavit je majetku, který jim ten vliv umožňuje. A to už asi pro mnohé lidi je hodně za čárou, ale já si nedovedu představit, že by to šlo bez toho. Já jenom Ivana Davida doplním, protože když mluvil, a to je v souvislosti s Green Dealem a se vším, a jak se v těch vztahových rovinách říká takové to naše české pořekadlo, za vším hledej ženu, tak v politické rovině velmi často funguje, a Green Deal je názornou ukázkou, když nevíte, proč se věci dějí, za vším hledej peníze. Bohužel je to tak. Děkuji. A tím bych uzavřela první vlastně debatu, první část. Teď si dáme pauzu zhruba 10 minut. Kdo by chtěl, tak pan doktor Ivan David má vzadu u stolu knížky, takže kdo by chtěl, může mu je nechat podepsat. A po 10 minutách bychom pokračovali a já bych vás jenom požádala, jestli byste si mohli třeba připravit nějaké vaše palčivé otázky, co vás zajímá. Děkuji. Tak můžu se zeptat, má někdo nějaký dotaz, co ještě tady třeba vás zajímá, co ještě nebylo řečeno, takže já tady předávám slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Mám dotaz na pana doktora. Děkuji. Dotaz je na pana doktora Petra Macha. Jak snášíte neustále napadání na Facebooku a asi i jinak? Když vám lidé vyčítají, že jste se přidal k SPD a že byste se za to měl stydět, mě to opravdu udivuje, protože vy jste SPD dávno předběhl a že ty lidi to pořád vám opakujou. Druhý dotaz, kde vás uvidíme v televizi v diskusi, jestli budete i v neděli v diskusi. Děkuji. Tak můžeme říct, že to, že jsem v SPD a předtím jsem byl ve Svobodných a mezi tím vlastně jsem zapomněl na mé chvilkové působení tady v Trikoloře, tak jsem vždycky hájil to stejné. Takže se rozhodně za to nestydím a jsem hrdý, že jsem teď v SPD a že vedu společnou kandidátku SPD a Trikolory. Konec konců Winston Churchill taky měnil stranu. A i volič mění strany. Jako jestli je tady někdo, kdo volil celý život tu jednu, tak jako
ať se přihlásí, ale měnit strany je prostě v pořádku a je to normální. Já jsem člověk, který si nechce nechat jako samozřejmě všechno líbit ve smyslu, ale toho, když odhlasují něco, co prostě omezuje naše životy. A toho je hodně. Pokud mě někdo nadává na těch Facebookách, tak to mě nevadí, jenom říkám své ženě, ať to prostě nečte, protože to tam píšou všelijaký hulváti a s tím musí samozřejmě politik umět žít, tak někdy těm lidem nějak odpovíme, někdy, když je to jenom útok, tak je asi nejlepší to ignorovat a k politice to patří. Já myslím, že se s tím setkáváte všichni, že vám různě lidi nadávají. Samozřejmě, když potom člověk je na předním místě kandidátky, tak je to sprška všelijakých jako útoků a výhrůžek, ale prostě s tím samozřejmě normálně budeme žít. Pokud jde o debaty, tak nejbližší, co je plánováno, je, že budu na Primě v sobotu večer, to bude u příležitosti výsledků voleb na Slovensku, ale určitě se to stočí i k jiným tématům, ale klíčová bude hlavní debata Primy, taková první supervolební, kde pozvou lídry a oni budou vysílat z Bruselu. Oni to tak asi dělali už před 5 lety, takže já musím letět do toho Bruselu, což je samozřejmě otrava. Ale budeme to tam všichni. Dokonce. Takže je to důležitá debata, protože bude se konat ve středu, říkám to dobře, jestli 10. Ano, 10. Středa 10. dubna, což je vlastně už asi za chvilku. Takže můj tatínek má ve středu 88. Takže je to dvojnásobně významný den. A nenechte si to ujít. Nenechte si to ujít a je to debata, která věřím, že dokáže ovlivnit další skupinu voličů, kteří doteďka ještě na ty volby nebyli nějak soustředění, váhají. A já doufám, že mě do té doby přejde ta rýma, aby prostě ten výkon byl co nejlepší. Já jenom Petra doplním. Právě v rámci toho, že toho 10.4. můj táta má 88 a proto si velmi dobře pamatuju tu debatu. Moje dcera bude mít 3, teď jsem si to uvědomil, jo? Tak to já jí budu muset popřát, než odletím. No vidíš to, ty jsi dobrý táta, ne všichni muži si pamatují narození členů rodiny, u nás to všechno hlídám já, ale chtěla jsem vás doplnit, že vám naprosto rozumím, protože můj tatínek před pár lety, to ještě žila maminka, tak si od mého mladšího syna nechali tedy udělat Facebook, aby se mohli dívat, co ta Zuzka v té sněmovně dělá. A jak stárne, tak čím dál víc nerozumí tomu, co se děje, je mu z toho smutno. A já mu každý den, protože my voláme si několikrát každý den, tak mu vždycky říkám, tatínku, nečti to. Nečti to. To jsou trolové, to jsou zaplacení lidé, to jsou zhrzení lidé, to jsou lidé, kteří se schovávají za počítač, ale do očí by vám to nikdy neřekli. Člověk se musí nad to povznést. Mně jediné, co mrzí, je, když nás nálepkují a očerňují, že to potom třeba moji kluci mají 29 a 18, ten 29letý už pracuje, je ženatý, ale ten mladší je na gymnáziu a schytává to teda plnou měrou. A proč má od svých spolužáků slyšet, že máma je nějaký ruský šváb? Jenom proto, že Biska sice nemá důkazy, ale ono to tak vypadá. A to je to jediné, co mě mrzí, že to dopadá až na ty naše děti. Ale my jako dospělí zkusme se na to povznést, protože jediný důvod, proč to dělají, je, jak jsem říkala předtím, protože se nás bojí. Děkuji za dotaz. Jestli se k tomu bude chtít vyjádřit tady i pan doktor Ivan David, i když ten si myslím, že možná ani ty příspěvky nějak na internetu, asi nějak na Facebooku neřeší, nebo ano? Já každému doporučuji, aby si našel povídku Karla Čapka Můj anonym. To bylo z doby druhé republiky, kdy na Karla Čapka byly konány hony, dostával spousty anonymních dopisů a nevím, jestli si to vymyslel, ale on napsal v té povídce, že šel jednou po ulici a takový nějaký chudý dědeček, chudák, roztřesený, šel po ulici a vypadl mu z ruky dopis. A on na tom dopisu viděl svoji adresu. A ten dopis mu skutečně druhý den přišel
a zjistil, že to je ten anonym, který mu tam sprostě nadává. Jo. Tak spousta těch lidí, kteří se v tomhle vyžívají, jsou prostě chudáci. Jsou chudáci, kteří mají pocit, že něco znamenají, když mohou někomu nadávat, jako kdyby se mu něčím vyrovnali a mohli na něj útočit. Jo. A hezký příklad byl jsem na takovém školení, kde psycholožka, která se zabývala jaksi mediálním prostorem, tak když jsem měl jít do v televizi Nova do takzvaného kotle, tak řekla, když vám někdo bude nadávat, tak jděte co nejblíž k němu. Já jsem stál uprostřed toho kotle, tam se někdo přihlásil, začal mi spílat a já jsem šel až úplně těsně k němu a nejdřív mu slábnul hlas a pak stichnul. A to jenom z té blízkosti, jo? Čili oni na dálku si to jako anonymové dovolej. Jo? Karel Čapek napsal taky aforismus takový, našinec má taky čest, pod svým jménem bych to nepsal. Jo? Asi tak. Takže děkuji všem třem za odpověď a teď se zeptá, má někdo z vás ještě další nějaký dotaz? Tak tady pána a tady taky. Já jenom než ten dotaz vznesete k pochopení, my běžně na besedách logicky v práci pijeme vodu, kávu, čaj, ale právě chtěli jsme na počest Plzně a na vaši počest na začátku té druhé části besedy si s vámi připít. Úplně jsme to nevychytali, ten plán, takže pěna spadla. Ta Plzeň nevypadá, jak vypadala před 10 minutami, ale jen abyste rozuměli, proč to tady je, a já bych vás teda, kluci, než padne ten dotaz, na zdraví nás všech. Takže to si objednala ty. Já myslím, že to je plzeňská pohostinnost. Ne, já ne. Na zdraví vás všech. Tak a já teď tady předám slovo, jestli pán se může i zvednout. No, můžu. Jo, dobrý, děkuji. Jiří Novák, starý Plzenec. SPD, Trikolora, to jsme jako, nebo tady, to je silné uskupení. To je posila pro SPD, ale na trhu politickém je více uskupení. Jedno z nich je třeba Stačilo a zajímalo by mě, jaký podstatný rozdíl oproti těm hlavním tématům, které jste tady dneska předestřeli, je mezi SPD s Trikolorou a mezi tím, co prezentují a hlásají lidé okolo Stačilo nebo okolo Kateřiny Konečné. A poprosím paní Zuzanu Majerovou, že nechci počítat absence při hlasování v Europarlamentu. To ne, beru, ty hlavní, ty mě zajímají. Děkuju. No, takže k tématům, tak jestli můžu poprosit, tak třeba pana doktora Ivana Davida, pak třeba Zuzku Majeru a pak inženýra Petra Macha. Takže můžu poprosit. Já vám děkuju, že jste to připomněl tím, že o tom nechcete slyšet. Tak já vám to teda řeknu, jo. S paní Konečnou jsem rozhodně nechtěl mít žádné zbytečné konflikty. Ono se to nevyplácí, nemá to žádnou cenu. No ale když jsme v Praze měli na Václavském náměstí pozvané hosty ze zahraničí a dělali jsme tam velkou demonstraci, tak paní Konečná zorganizovala takovou akci, že tam přišla ta mládež z komunistické strany a mlátili do hrnců, dělali obrovský randál, aby nebylo nic slyšet, abychom tam nemohli mluvit, aby prostě maximálně zrušili tu naši akci. Jo? Čili je to od ní hezký, že to takhle pěkně uspořádala. Jinak ona, a můžete si to najít na diskusi před minulými volbami, ona zdůrazňovala, že chce reformovat Evropskou unii a říkala, ono by to bylo jednoduché, kdybychom jako vy a někteří u nás to chtějí slyšet, říkali, že chceme vystoupit z Evropské unie
ale já si myslím, že my se musíme snažit ji reformovat a tak dále a tak dále. Jo, čili to je docela problém. No a já jsem ji minule, když jsem s ní byl v debatě ve Štrasburku v televizi Prima, tak jsem jí řekl, že nechci s ní mít žádný konflikty, aby mě vynechala, aby na mě neútočila. No tak výsledkem je její video, asi tak před 4 dny, kdy tvrdí, že mám 30% absencí na hlasování. Jo, to je prostě lež. To je lež a to je svinstvo. Jo, takže mluvila o roce 2023. V roce 2023 jsem chyběl jenom jeden den, protože jsem byl na nějaké akci pořádané Evropským parlamentem, naší frakcí, takže jsem musel letadlem odletět už ve čtvrtek, jsem ve čtvrtek nehlasoval. Můžete se o tom přesvědčit, já vám řeknu, jak najdete hlasování, najdete mě tam všude, den za dnem, kromě toho jediného dne, takže žádných 30% absencí. Mně je úplně jedno, jestli si to vycucala z prstu, nebo to opsala od pirátů, kteří šíří podobné nesmysly, ale je to prostě nekorektní, je to nesolidní a spolupráce není možná. Fakt je ten, že my spolu někdy hlasujeme, jo? My extremisti. Jo? Ona sedí přesně naproti v tom sále a když se podíváte na výsledky hlasování, když hlasujeme o záležitostech zahraniční politiky, tak velmi často hlasujeme stejně my, ta takzvaná krajní pravice a ta takzvaná krajní levice hlasujeme podobně. V čem je ta spojitost? Ta spojitost je v tom, že jsme přesvědčeni, že nemáme zasahovat do záležitostí jiných zemí, že si to mají ti občané vyřešit sami, že jim nemáme určovat, jaký mají mít pravidla, jako co tam dělají a podobně. Nemáme se do toho plést, to je to nejpodstatnější. Nebudeme prostě do toho zasahovat, jestliže v nějaké zemi si odhlasují zákaz potratů, nám se to nelíbí, ale je to jejich věc a oni mají vlastním politickým bojem dosáhnout opaku. A pokud tam mají takovou většinu, která je tohoto názoru, není to naše záležitost, abychom se k tomu vyjadřovali. Jo, takže v tomhle hlasujeme společně. Frakce levice podporuje Green Deal, podporuje migraci. Ona je ve frakci levice, ví, že je to tady nepopulární, takže když se hlasuje o těchto věcech, tak tam vůbec není buď to, nebo se zdrží hlasování, nebo nehlasuje vůbec. Jo, protože nechce být v konfliktu ani se svojí frakcí, ani být v České republice, aby se poukazovalo na to, jak ona hlasuje. Jo, čili ta rozdíl tady rozhodně je, nějaký spojování není možný a podívejme se, jak to vypadá s komunistickou stranou. Když jsem byl v minulém století v poslanecké sněmovně jako poslanec, tak komunistická strana měla ve volbách 20,5%, měla 41 poslanců. Dneska už v parlamentu vůbec není. To není jenom tím, že ti lidé stárnou. Prostě komunistická strana nenabízí voličům to, co chtějí. Jo, to, o co mají zájem. A taky pan doktor Filip tu stranu dost rozprodal. Jo, vyměnil ji za různé věci. Takže prostě ta strana dosáhla těch dnešních 2,5-3%. Jo, podobně dopadla sociální demokracie, z níž jsem musel vystoupit, by už se to nedalo vydržet. Jo. Čili podívejme se na to, kam ta strana směřuje a co s ní vlastně máme společného. Tady už nejde o nějakou třetí internacionálu nebo o takové věci. Jde tady samozřejmě pořád o sociální spravedlnost, kterou my taky podporujeme, ale jsem přesvědčen, že je třeba se chovat korektně. To bohužel u paní Konečné nevidím, takže je to smůla. Já s ní končím,
Jo, to, že jsem jí řekl, aby na mě neútočila, ona to porušila, já s tím končím. Jo, nebudu vůbec brát jaksi v potaz, že je dáma. Jestliže se takhle chová, tak pro mě není dáma. Děkuji. Děkuji. Já jenom, jestli se chce ještě někdo vyjádřit. Já to jenom uzavřu, protože my jsme s pánem o tom mluvili venku a myslím si, že pan doktor je nejkompetentnější, protože tam s ní tráví ten veškerý čas posledních 4,5, za chvíli to bude 5 let a ví, jak se hlasuje, to jsme říkali. A vy, když jste říkal o tom hlasování, jenom chci říct, víte, je spousta lidí, kteří jsou, někdo je dobrý rétor, někdo umí lépe psát, někdo je takový, jiný je makový, každý jsme z jiného těsta. Ale já mám ráda na lidech autenticitu, ať je jaká je, ale když je za člověka mluví práce, ne slova, práce. Já znám spoustu lidí, kteří o práci umí krásně mluvit, ale tím také končí. A u poslanců a lidí v politice ta práce je to, co je hmatatelné, to, co vidím. Ne to, co řeknou na kameru, ne to video, které si nastříhají, jak se jim hodí, ale to, jak hlasují, to, jak rozhodují, to, co podporují a v neposlední řadě pro mě to, jestli drží své slovo a slib. Já jsem člověk, který byl vychovaný tím, že co řeknu, to platí. Neslibuju často, protože když slíbím, tak plním. Právě proto i moji synové vždycky mami slibmi. Já říkám, tohle si nejsem jistá, jestli mohu splnit, žádný slib ti nedávám. A v politice je to velice často opomíjeno. Mm-hmm. A my jsme před 2 měsíci si slíbili, že se budeme takzvaně ve volební kampani ignorovat. Já to do dnešního dne stále držím. Ona to porušila po týdnu. Já děkuju a právě za to jsem ráda, že v rámci hnutí SPD, strany přímé demokracie, tak vlastně držíme sliby a kdo zná náš program, tak ví, že opravdu plníme to, co vlastně je psáno, je dáno a podle toho hlasujeme i v poslanecké sněmovně. A teď možná, jestli se k tomu vyjádří ještě... Jenom jednu větu z těch konkurentů, kteří možná hájí to stejné, tak já tak jedním okem letmo trochu sleduju ty svobodné, tu svoji bývalou stranu a já si myslím, že oni v zásadě říkají to stejné. Ne Green Dealu, ne euru, ne migračnímu paktu, ale má to jeden problém. Oni dostanou asi tak 1,3% a ty hlasy propadnou. Takže já beru jako velký úkol, abychom i tady ty voliče, kteří jim zůstávají, abychom je ve všech těch debatách přesvědčili. A to znamená, abychom minimalizovali ty ztráty v podobě propadlých hlasů. A já tady tohle doplním, Peťo, s dovolením, protože včera, když jsme měli besedu na Novotného lávce, tak tam v Praze byli zástupci svobodných. A jelikož tu kandidátku známe a zrovna toho člena, který tam byl na té besedě, znám dobře, je to milý člověk, není na té kandidáce, ale tak jsem se ho ptala, není to trošku schizofrení, že tam máte pana Diviše, který když kandidoval na prezidenta, tak byl velký podporovatel Evropské unie a který v žádném případě nechce vystoupit. Jak to je přeci chameleon pak taková kandidátka. To jsou principiální věci. Chci zůstat, chci vystoupit. A on říká, toho si nikdo už nevšimne. Říkám, to není odpověď. No a jak je vidět, tak bohužel lidé zapomínají. Takže další dotaz, jestli někdo tady ještě z veřejnosti, tady pán se hlásil, nebo tady, tak já dám přednost, tedy jestli nevadí, panu Honzovi Kůrkovi, našemu kandidátovi. Tak já trošičku toho zneužiju, abych úplně se vrátil do historie a poděkoval vám všem Plzeňákům, kteří jste podpořili komunální volby a že jsme se tady takto sešli s tímto krásným billboardem, kde teda SPD po 30 letech zaujímalo docela významnou pozici na magistrátu. Nicméně má to návaznost, tak jak tady říkala paní Zahradníková, posilujem, že jo, a tohle je takový ten veliký důkaz.
Paní Pošarová je tím svědkem nebo i tím autorem, která mě udělala lídrem kandidátky SPD. I když už jsem jí říkal, hejte, já už jsem docela starší člověk, jako a tak dále, říká, ne, všecko, pane Kůrka, za vás uděláme a tak dále, jo, odmluvíme do televize. Dopadlo to nakonec tak, že jsem byl 6x na obrazovce, na přímý vysílání, z těch prvních třech jsem se klepal, ale pak už jsem se teda samozřejmě trošičku, jak se říká, vorazil a tvrdě jsem hájil věci, které tenkrát se ještě ani nesměly moc říkat, jako třeba dovoz plynu z Ruska a tak dále. Byl jsem první na primě, který to dokázal teda říct na plnou hubu, jak se říká. A dneska už je kolem toho klid, protože se zjišťuje, jak nás podvádí v ostatní velmoci, jak oklikou a tak dále vozí a dováží. Já bych chtěl podpořit to Petrovo vystoupení, které se především týkalo války na Ukrajině a vůbec války. Válka je něco strašného a jak už jsem se zmínil o tom svým věku, tak jsem se stal taky historik, ale můj prapředek, nebo on to byl teda strýc, ale strašně dávno, se narodil v roce 1900 a v roce 1916 byl odvedený do rakouské armády. Mám ho doma na velké fotografii. 16letý chlapec byl odveden, vrátil se za 2 roky, přivezli ho na žebříňáku, koňský potah, rozstřílený ho a z malárií. Prostě měli jsme takovou tu dávnou rodinou tvrdou událost, na kterou všichni vzpomínají. Hned na to navazovala druhá světová válka, kde můj táta byl 3,5 roku v nejtěžší tý v tom lágru u Dachau, že jo, kde teda 3,5 roku všecko má za sebou. Nebudu vás zdržovat tím strašným příběhem, který on tam zažil, když já jsem se narodil, a kdy mu teda řekli jeho kamarádi Němci, protože táta byl šikovný, tak se propracoval jako čalouník, dělal v automobilkách křesla nejvyšší pohlaváru. No, a když tam jim tej partě sedmičlený čet ten dopis, máma mi napsala, narodil se tě syn a po strejdovi, který byl na pijávě, že jo, jsme mu dali jméno Jan. No, říkal, všichni mi blahopřáli. Oni mě měli rádi, protože já jsem byl šikovný a dělal jsem dobrou práci. No ale ten nejlepší můj kamarád Němec mi o přestávce za mnou přišel a říká, Rudolfe, víš, my tě opravdu máme rádi, ale vy Češi, vy máte smůlu, vy všichni vyletíte komínem. A tohle mi můj táta několikrát teda, než zemřel, připomněl. Prostě tohle je třeba si neustále připomínat, protože proto jdeme do toho Evropského parlamentu, protože tady už to tak z toho vyznívá, že veškeré ty indicie, které jdou, jak se říká, že to na nás valejí, to je mírné rozleptávání, naleptávání, jako že se nic nestalo. Ale stalo se hodně. A jestliže převčírem paní Kovářová s paní Dostálovou se tam přeli o to v televizi, jestli ty lidi se mají lepší nebo hůř. Paní Dostálová tvrdí, že hůř, paní Kovářová říká, že se mají už lidi zase dobře. Tak, nech si tady hovořit o žádných teda zásluhách, ale jedno, co jsem pro Plzeň zachránil, proto mě většina znáte a volíte, byla velká cena osvobození, je největší závod na světě v olympijských disciplínách. Jo? A k tomu, aby takový kolos fungoval, jsou třeba i sponzoři. Po mnoha letech, včera večer jsem se vrátil z Benátek a tam po tolika letech mi generální ředitel říká, pane Kůrka, my jsme vás vždycky podpořili, protože podporujeme český olympijský sport, ale minulý měsíc jsme propustili 30 lidů, je to největší
fabrika u nás na tepelná čerpadla, samozřejmě, že je švédská. No a příští měsíc budeme propouštět dalších 30 nebo 40. A říká, a vy politici? Já říkám, no, já jsem teda politik amatér, ne, že bych se hájil. Já říkám, já jsem politik amatér, takže, no, a on mi říká, no, nicméně, vy politici se chlubíte, jak jste ustřihli veškerý kanály do Ruska, plyn a tak dále, a my jsme 60% vyváželi do Ruska těch tepelných čerpadel. Takže to je, abyste věděli, že prostě to se skutečně dopadlo. Bohužel odešel náš velký podporovatel Antonín Bartoníček, vyplzeňáci ho všichni znáte, vítěz závodu míru, fantastický chlap, jo. Dojezdy na těch stadionech jsou dodnes legendou. A ten mi říká, tak jsem převčírem dovez z Tajvanu brzdy, jo, že má obchod s brzdama. No ale já jsem musel dokladovat, jako, odkud jsou ty šrouby, z čeho jsou ty šrouby, já říkám z ocele, tak musím psát zpátky na Tajvan, aby napsali, že ty šrouby, ta ocel na ty šroubky není z Ruska. Tak ten, abyste věděli, to je ta realita, protože já, když jsem byl v těch televizních vystoupeních, tak jsem vždycky říkal, já tady to vím, co se všechno, ale hlavně vám budu říkat to, co jsem ve světě viděl, protože jsem kus světa projel a co jsem zažil. Děkuji. Já děkuji za vyčerpávající slova pana Jana Kůrky, olympijského vítěze, a teď bych předala další dotaz, protože tam se... Já jenom, než předáte dotaz, tak já bych chtěl poděkovat panu Kůrkovi za tu jeho řeč. Já si myslím, že on je takovým nestorem té plzeňské SPD a jeho osobnosti tady vděčíme za úspěch v rámci kraje. A on jako sportovní střelec a vítěz z roku 68 z léta v Mexiku. To jste byl s mým dědečkem. Takže jenom děkuju a děkuju, že ho tady máme. Tak. Tak já teďko tady předávám tedy dotaz, takže pán. Dobrý den. Já se vrátím zase k politice. Jsem váš sympatizant, máte mé sympatie a chtěl bych se zeptat. Máte dva pokusy na to, aby se nestalo to, co při posledních volbách, kdy milion hlasů nespokojených voličů propadl. A chci se zeptat, po evropských volbách do parlamentu evropského, po krajských volbách, jestli ten třetí pokus dopadne dobře, aby další milion hlasů nepropadl. To znamená, jestli jste všichni tady, jak tady sedíte, ochotní upustit od svého ega a spojit se s ostatními stranami, abychom byli ve vládě. Děkuji. Ano, děkuji za dotaz. Tak jestli si někdo z řečníků vezme první slovo, tak pan... Já to velmi podporuji a my, co jsme tady, tak jsme příkladem toho, že jsme šli touto cestou. Já, že jsem se uvědomil, že nemá cenu mít svoji malou stranu a s ní někde se pořád pokoušet kandidovat, že dává smysl spojit síly. Zuzka Majerová, která prošla stejnou cestou. A svým způsobem je pan doktor David, který má zase tu minulost v ČSSD, jistým způsobem také toho příkladem. Jistě, že se může stát, že budou subjekty, které nevyslyší tady ty snahy. Ale já jsem strašně rád, že už je tady upečená koalice SPD Trikolora pro ty krajské volby, které budou na podzim, které budou letos vlastně následovat. A senátní. A senátní, že budete mít kandidáta do Senátu. A já si vím, že třeba ti svobodní, jako pořád pyšně říkají z SPD, nikdy nevyslyšeli ty nabídky, nevyslyšeli, co já vím, v Praze pro krajské volby, nevím o dalších příkladech, ale to je jenom moje neznalost. A já myslím, že některé strany budou muset hold v těch eurovolbách dostat jakoby další ťavku, aby si uvědomili, že je to mrhání hlasy. Takže jedna věc jsou propadlé hlasy těch lidí, kteří budou hlasovat pro strany, které třeba říkají velmi podobné věci jako my, a ty hlasy propadnou. A pak je tady druhá kategorie propadlých hlasů v uvozovkách, lidí, kteří nepřijdou volit. Víme, že ta volební účast bývá v eurovolbách nízká, že
podle nějakých průzkumů mínění, že to bude asi 33%, nevím, jestli to minule bývalo 29, nebo nevím přesně kolik, ale znamená to, že drtivá většina lidí se nebude obtěžovat jít k těm volbám, což člověk jako trochu lidsky může chápat, ale my víme, že ti euronadšenci, ty nadšenci Fialy, ty nadšenci Stanu, oni to berou jako prostě jejich EU, oni tam jdou, oni budou volit. A my potřebujeme, aby ti lidé, kteří jsou kritičtí k naší vládě, k Fialově vládě a k Bruselu, aby to v sobě překonali tu nechuť ke všemu bruselskému a k těm volbám šli, protože je to prostě pro nás nástroj, jak ty věci zvrátit a jak zajistit, aby se otřásla v základech ta Fialova vláda. Takže prosím vás všech, jděte k těm volbám. Zkuste k tomu přemluvit někoho, na koho máte vliv, samozřejmě někdy to nejde, ale udělíme všechno pro to, aby ten, kdo smýšlí k EU kriticky, k této vládě kriticky, aby vyslyšel ty naše argumenty. Takže co může každý udělat, je minimálně to, že lajkuje nebo sdílí věci na sociálních sítích, což pomáhá k tomu, aby ty myšlenky, které tam říkáme, aby měly dosah. Protože pokud něco tady řekneme na besedě, dáme krátký video na Facebook nebo někam na jinou sociální síť, tak ono se to dostane k nějakým dalším lidem, kteří třeba tady s námi nesedí. A když to pak někdo z nás lajkne, tak ten Facebook má nějaké takové algoritmy, že to má potom další dosah. Takže prosím vás, nacházejte cesty, jak tomu pomoct. A já vím, že vy, co jste tady, tak to nemusím vám jakoby říkat, že to všichni vědí. Ale děláme všechno pro to, aby ty hlasy nepropadly. Protože tak, jak jsme tady o tom mluvili na začátku, že je ta šance to překlopit, to kormidlo pootočit a že najednou ti, co vládnou, můžou tu většinu ztratit, tak ono se bude hrát o to, jestli naše koalice bude mít 3 nebo 4, jestli bude mít AFD 21 nebo 22 a v těchto všech věcech, tam, kde se to povede překlopit, tak to nakonec v tom součtu může v tom Evropském parlamentu udělat tu kritickou změnu. No a hlavně my jsme ti jediní v té euroskeptické frakci, takže ti ostatní, ti tam buď nikdy nebyli, což je většina, anebo snad ta jediná, bylo tady o ní zmínku, Katka Konečná je tam samotná, ale je v jiné. V té euroskeptické z České republiky je pouze SPD v té frakci, ve frakci ID nebo ID. Takže i tohle je ten důležitý stimul. Já myslím, že my jsme Trikolora zářnou ukázkou toho, že jsme vždy byli otevřeni spolupráci v každých volbách. A právě proto ta reflexe po tom roce 2021, kdy spousta lidí zároveň fandilo Trikoloře, zároveň fandilo SPD a SPD se sice uspělo, ale kdyby už tenkrát jsme našli společnou řeč, tak by uspělo daleko, daleko víc, protože nám propadlo, jak jste správně řekl, přes 1 000 000 hlasů. Takže my jsme tomu otevřeni, ale ten problém opravdu nehledejte v nás. A pan doktor to velice dobře vysvětluje z té pozice, že rozumí té lidské duši, co by psychiatr Ivanetis o tom nedávno hrozně hezky mluvil, proč ta spolupráce je mnohdy fakticky nemožná, tak to pověz i tady. Když si představit to zklamání, když to teďka takhle uvedla a oni uslyšejí takový prostý vyjádření, očekávali něco mimořádného, tak položme si nejdřív otázku, proč politické strany vznikají. No asi proto, že ti, kteří je zakládají, nechtějí být v těch, co už existují, že? Jo, čili my vlastně chcete od nás, abychom se spojili s těmi, kteří a priori se s náma spojit nechtějí. Jo, to je přece jako docela bizarní. Ale může se stát, že někteří lidé, stává se to, jsou kritičtí, a po někdy pouhém jednom neúspěchu ve volbách si řeknou, tohle nemá cenu, tak ke komu máme nejblíž, chceme se politicky angažovat, tak se přidejme k ním. Jo, když jsem byl v ČSSD, tak za Milošem Zemanem chodili lidé z různých minimálních politických stran. Někteří i nadále tedy dělali schůze podměrečných a domlouvali se, jak porazit ty velký. Ale někteří přišli, nabídli spolupráci a on jim řekl, no tak vstupte jednotlivě všichni do ČSSD a oni to udělali, jo? Třeba
Československé demokratické fórum mělo asi 0,3%. Jo, tak přišli a vstoupili do sociální demokracie, která měla 6,5% tehdy. Jo, a dohromady pak bylo dosaženo úspěchu, který se pak jaksi lidem typu Špidla, Buskova a podobně podařilo jaksi tu situaci zvrátit, kde ta sociální demokracie vypadla úplně tedy jaksi z možnosti se angažovat na té úrovni poslanecké sněmovny. Takže toto je možné. Existovala strana BOS, já jsem říkal Jaroslavu Baštovi, který byl na čele kandidátky, Jaroslave, nezlob se, ale tohle fakt nemá cenu. Jo. Proč teda jste vytvořili tuhletu politické uskupení? Nemáte šanci. Já jste slušní lidi, já s váma souhlasím, ale k čemu je to dobrý? No tak měli taky nějaký desetiny procenta, tak přišli za mnou, jestli bych to nedomluvil s Tomiem Okamurou, že by jako se spojili. Já jsem říkal, no on bude rád. Přišli, spojili se a víte, že Jaroslav Bašta nás potom reprezentoval v prezidentských volbách. Jo. V řadě těch politických stran jsou docela zajímavé osobnosti. Problém je ten, že oni prostě nechtějí přejít jinam. A nebo přijde politická strana a řekne, my s váma chceme společně kandidovat, my chceme na kandidáce druhý, čtvrtý a šestý místo. Jo, a vy se jich zeptáte, a kolik jste měli minule procent? A oni řeknou, no minule jsme měli 0,01 promile. Jo, tak. A když mají dodat ty členy, tak se ukáže, že oni nemají na ty kandidátky ani. Jo. Oni jediný, co mají, jsou ambice, naprosto nekritický. Já o tom takhle mluvím proto, že to, ten dotaz padne všude. Jo, všichni říkají, spojte se, spojte se, spojte se. A vidějí v tom jako neochotu z naší strany. No tak my máme vstupovat do strany, která má 0,1%, nebo oni mají přijít k nám. A nebo když máme zádově stejně, tak se můžeme spojit, jako v případě Trikolory, a můžeme jít společně, jo, ale jako, že bychom obcházeli podměrečný politický strany a přemlouvali je, když víme, že oni to nechtějí udělat. To je marný, já znám lidi, kteří se o to pokoušeli, když se pak sejdou 9 politických stran, tak 8 se domluví a ta 9. řekne ani náhodou. A ty ostatní řeknou, no, když on nechce, tak my taky nechceme. Nedomluvíte se s nima. Jo, takhle to bohužel funguje, ale prostě ta představa u lidí, kteří prostě většinou nefungovali v reálné politice, nemají zkušenosti z politické strany, je taková, že to přece musí jít, protože to je k veřejnému prospěchu. A spousta věcí je k prospěchu a stejně se nedařejí. Jo, a tady ty důvody jsou subjektivní. A já to ještě doplním, když jsme u toho spojování, protože jsme to dneska tady nezmínili. My jsme vlastně jediní, kteří i v rámci té spolupráce máme ještě toho třetího parťáka v těch individuálních odbornících, kteří vlastně vystupovali na mnoha akcích, demonstracích a tak dále. A vlastně, ať už je to Mirek Ševčík, ať už je to tady paní senátorka Daniela Kovářová, která tady žije a má na starosti sociální politiku, ať už je to Ivan Noveský, energetik, tito všichni odborníci z SPD a Trikolorou spolupracují s tím, že ve chvíli, kdyby se sestavovala u nás vláda, tak my si přejeme, aby ministry byli ne ti poslanci za SPD a Trikoloru, ale aby na těch ministerstvech byli právě tito lidé, aby ty ministerstva konečně řídili ti, kteří ví, co mají dělat a ví, o čem mluví a rozumí svému oboru. Takže my už máme třetího. Hlásit se. Prosím.
Děkuji. Já mám dotaz na všechny tři kandidáty do Evropské unie a otázka zní, co je vaší prioritou jako první, když vstoupíte do EU? Když se stanete europoslanci, tak, napravím. Jedna z těch prvních věcí bude právě hlasování o kandidátech na předsedu Evropské komise. To je vlastně jako vláda, to je jako když je zvolený náš parlament v České republice, tak první, co se řeší, je, kdo bude vládnout, jak se staví ta většina pro vládu. Takže my musíme mít natolik sil, aby to nebyla von der Leyenová, a nebo kdokoliv jí podobnej, protože samozřejmě oni mají spoustu kandidátů, kteří chtějí pokračovat v tom stejném, v migračním paktu, v Green Dealu, přituhovat, rozšiřovat EU, prohlubovat EU, takže tohle bude náš první krok. První krok je samozřejmě vyjednávání. To vyjednávání už probíhá, já kdykoliv mám příležitost, tak jednám s těmi nám blízkými, jestli tedy platí, že s náma budou hlasovat proti Green Dealu a tak dále. Další jednání povedu, když už poletím do toho Bruselu teď 10. až 11., tak využiju tu příležitost. Takže vyjednávání běží, to jsou první kroky, které běží už teď a to důležité hlasování první bude vlastně o komisi. Petr víceméně řekl, čím to začíná, ale ono totiž nejde říct jedna věc, protože tak, jak v rámci sněmovny i v rámci europarlamentu v průběhu toho dne, v průběhu těch jednání, v průběhu těch hlasování se řeší mnoho témat. Takže samozřejmě tohle, ale v rámci jako priority, jelikož žijeme v době, ve které žijeme a jelikož tato vláda opravdu neustále bubnuje, do té války, tak si myslím, že musíme velmi silně v rámci té euroskeptické frakce posílit a podporovat to, aby se zasedlo k tomu jednacímu stolu, aby i v rámci toho Evropského parlamentu byl vyslán jasný signál toho, že tento konflikt nemá jiné než diplomatické řešení a pak ty kroky, jako je zrušení Green Dealu, odstoupení od toho šíleného migračního paktu, protože přece jenom jsme malá země, nejsme nafukovací a už teď máme problémy. Těch věcí následně je strašně moc, takže ono se nedá říct jedna jediná hají české zájmy. A v rámci toho vyjednávání já bych si velmi přála, protože Fidesz a Viktor Orbán takzvaně nejsou v žádné té frakci, aby i v rámci toho jednání, protože ve spoustě věcech hlasují, aby se přidali do té naší frakce, čímž by výrazně, výrazně posílila. A teďko pan doktor Ivan David? Já bych něco chtěl říct o té naší frakci Identita a demokracie, zcela reálně. My jsme teď druhá nejmenší frakce, prostě proto, že někteří poslanci, zejména Italové, někteří Francouzi, někteří Němci a všichni Finové prostě odešli do jiných frakcí, takže aby frakce mohla existovat podle pravidel, tak musí mít 7 národních delegací. Jo, zástupce ze 7 států. A my jich máme právě 7. Jo. To znamená, že kdyby odešel ten jeden jediný Estonec nebo ten jeden jediný Dán, tak my bychom už nemohli existovat jako frakce. Jo. Taková je situace mimo jiné proto, že hned na počátku předseda parlamentu Sassoli vyzval, že třeba se spojit proti těm fašistům, vytvořit proti jim cordon sanitaire, což je teda termín jaksi z válečného zdravotnictví, když se vyskytne cholera nebo něco podobného, že ty ostatní se s nima nesmí stýkat. A všichni ostatní se ochotně dohodli, že nebudeme mít žádného předsedu, žádného výboru, žádné mezistátní delegace, žádného místopředsedu, že nebudeme prostě nikde, všichni s tím souhlasili. No a když jaksi ve Francii byly prezidentské volby, no tak část Francouzů prostě viděla, bohužel to byli zrovna ti, kteří byli nejvýraznější, tak viděli
viděli tedy pro sebe perspektivu někde jinde, takže jsou dneska nezařazení. Ale tato situace už se opakovat nebude. My jsme v té naší frakci, jenom jsou dvě národní delegace z východní Evropy, to je ten Estonec a já, jo. Protože Blažko už v naší frakci není a všichni ostatní jsou ze západu. On je to přece jenom velký rozdíl. Ty lidi mají jinou politickou tradici, jinou představu, jiný sebevědomí, jiný problémy a taky jiný výhody. Jo, mají často koloniální minulost, se kterou stále žijí, což my nemáme. Ale teď se ta situace změní, protože do té frakce přijdou určitě Rumuni, velmi pravděpodobně Bulhaři, jo, budou tam pravděpodobně Poláci. Jo. Je to teda nová politická strana, která má asi 10% teďka v současné době v Polsku. Jo, čili je to důležité, aby tam byli lidé z východní Evropy, protože my přeci jenom máme společný zájmy. Takže takhle se to asi vyvíjí. Pokud se jedná o to, co bychom udělali jako první, no, tak ty otázky, jako který pavouk je nejedovatější a tak dále. No my se budeme snažit samozřejmě udělat maximum možného. Jo. O tom je politika, o tom, aby se udělal maximum možného. Jako, já nemám ve zvyku slibovat něco, i když jsem k tomu někdy nucen, donucován, co tedy splnit nemohu. Ale my se prostě budeme snažit. Pokud se jedná o Green Deal, tak to se nedá zrušit jedním hlasováním. Nikdo to nenavrhne, takže to prostě nebude možný. Navíc ten Green Deal se promítá úplně do všeho. Ten je prostě v každý směrnici, v každém nařízení něco z Green Dealu, nějaké omezení. Jo, stejně tak je v menší míře to s imigrací. Jo, ale my bychom měli zachránit mír, pokud se jim nepodaří tedy tu válku rozšířit ještě před těma volbama, což je dost možný, že o to budou usilovat. Měli bychom zachránit demokracii, to znamená ze všech sil odmítnout evropskou hodnotu cenzura. Jo, čili o to bychom se měli především snažit. A problém je u těch voleb předsedy, jestli bude nějaký přijatelný protikandidát. Jo? Protože jinak se zase dohodnou ty evropský lidovci a evropský socialisti, od kterých bychom očekávali, že jsou jaksi v protikladu. Ne, oni si notujou ve velký míře. A s nima ty liberálové, oni se dohodnou, protože oni dohromady mají skoro 60%. A oni se dohodnou. No ale teď mají 60. Ano. Teď. Oni se dohodnou a my ostatní nás nechají mluvit, ale to je všechno, co můžeme dělat. Jo. A teď v té televizní diskuzi říkal Kolaja za Piráty, my jsme opozice. Jo. Tak je pravda, že oni nejsou jednou z těch tří dominantních frakcí, ale oni hlasují pro všechny ty blbosti, takže de facto jsou součástí té záležitosti. Jo, oni podporují Green Deal všema 10 víc než kdokoliv jiný, spolu se socialistama. Jo, oni podporují imigraci. Jo, oni Kolaja sám ne, jo, to je taková zajímavost. Kolaja není pro cenzuru, ale ostatní jsou pro cenzuru. Jo, takže oni všechny tyhle ty hnusy podporují, ale tvrdí, že jsou v opozici. Takže my potřebujeme, a důležitá věc, a tím skončím, že mluvím dlouho, důležitá věc je ta, že my se na to jsme zvyklí dívat, jako kdyby ty frakce byly pořád stejné a ty lidi měli pořád stejné názory. No to tak není. Jako ty politici, bohužel, mají strach. Oni mají strach, to znamená, že oni hlasují tak, aby si uchovali sympatie svých voličů. A jestliže voliči jsou zblblí médiama, tak oni vědí, že to je špatně, ale budou pro to hlasovat.
Jo, já jsem se divil, že v zemědělském výboru bylo jasný, jak zemědělství bude postižený, a oni prostě hlasovali pro Green Deal. Jo, teď se hlasovalo o dovozu ukrajinských zemědělských komodit, oni zase byli velkou většinou pro, ačkoliv to poškozuje. Protože je nevolej zemědělci, je volej občani. A občani většinově jsou zblblí těma médiama. No a teďka, když ty lidi zažívají tu situaci jako kritickou osobní, tak oni budou měnit názory. A oni a ty politici, kteří takhle chodí s tím nasliněným prstem, tak budou taky jinak hlasovat. Jo? Už to vidíme, jo? Že už ta většina není tak přesvědčivá pro tyhle věci. Jo? Protože oni nechtějí, aby se o nich psalo v novinách negativně. A v tom vidím vůbec největší šanci. V tom, že oni nám pomůžou porazit je sami sebe, oni nám v tom pomůžou tím, že oni to dohnali do té situace, která povede k opozičním názorům. Jo? Čili čím větší nesmysly prosazujou, tím větší jaksi nelibost zbudějí u veřejnosti a ta je donutí změnit názory, k čemu jsou ti lidé velmi náchylní. A ze své zkušenosti, já jsem byl překvapen, já jsem tak naivní a říkám, co si myslím, jo, což v tomto hnutí můžu říkat, co si myslím, jo, což teda takový přepych, jako většina politiků nemá, ty se musí přizpůsobovat. Já říkám vždycky, co si myslím. No ale ty jsi v podstatě s náma v jednom uskupení, já říkám, v tomhle uskupení můžeme říkat, co si myslíme, jo. Takže ti lidi jsou přizpůsobiví a v tom vidím největší šanci, že se změní i ty poslanci, nejenom fyzicky, to jsou jiný lidi, ale že i ty, co tam zasedali, budou hlasovat jinak, než hlasovali předtím. A poslední věc, když si v zemědělském výboru si vymohli, že se bude hlasovat bez kamer, že tam nebudou kamery, protože jak se to vždycky snímá. Jo, takže dostali povolení od vedení, pod vedení parlamentu, že se to nemusí snímat. A najednou byly ty názory úplně jiný. Byly opačný, radikální. Jo? V tom je ten problém. Tak a já ještě poprosím tedy poslední dotaz. A tady pána tedy, tak jestli můžu. Děkuju vám. Libor Heidler, dobrý den. Já bych se chtěl takovým prostým selským rozumem zeptat na fundamentální ekonomické fungování Evropské unie. Na pomoc jsem si tady vzal tabulku o zadlužení jednotlivých zemí vůči HDP za posledních 15 let. Jo. V zásadě se dá říct, že za těch 15 let, je to, prosím nás, ta tabulka je z Eurostatu, jo, aby jsme se rozuměli. A za těch posledních 15 let tady vidím zadlužení těch jednotlivých, nebo nárůst toho zadlužení jednotlivých států všech v rozmezí 30 až 80%. Je několik výjimek, třeba jako Německo, ale opravdu výjimek. A teď jsem se chtěl zeptat, co se tam vlastně, přesto nás ještě Evropská unie zásobuje různými typy peněz, jako různý evropský stabilizační mechanismy, posledně tuším evropský záchranný mechanismus, říkám to dobře, snad asi 750 miliard eur, tuším. A já jsem se chtěl zeptat, co se tam ekonomicky odehrává v Evropské unii za perpetuum mobile, že přesto, že jsou všichni zadluženi, tak se neustále hrnou další a další peníze. Je samozřejmě otázka je na ekonoma Petra Mrcha. Děkuji. Děkuji. Tak. Velkou část těch dluhů nakonec kupují centrální banky, to znamená, že se to vyřeší tištěním peněz a pak to zaplatí lidi inflací. Jo? To je jedno zjevné vysvětlení tady toho problému, toho, co vypadá jako kouzlo, že se ty státy donekonečna zadlužujou, že ten dluh roste, ale podobně je to vlastně ve Spojených státech, oni mají taky obří dluh. Akorát je to takové perpetuum mobile, že ministerstvo financí vydává dluhopisy, aby pokrylo deficit státního rozpočtu, aby mohli mít víc výdajů, než mají příjmu, jako drtivá většina zemí světa,
Ale když potom ten dluhopis koupí americká centrální banka, tak ona natiskne peníze, koupí ten dluhopis, a když potom americká vláda platí úroky z toho dluhu, z toho dluhopisu, tak je takhle zaplatí ty jejich centrální bance, která drží ten dluhopis. Má z toho výnosy ta centrální banka a ten výnos jde zpátky do státního rozpočtu. A zase kdo to zaplatí? Lidi v inflaci. A když to potom státy přehánějí, no tak lidi na té inflaci platí strašně moc. Ono se tomu někdy v ekonomii říká inflační daň. On vám může stát peníze vzít tím, že vypíše nějakou daň z nemovitosti, daň z příjmu a DPH a takhle nám berou peníze. A nebo se to udělá pokradnu. Udělá se inflace tím, že se natisknou peníze a ono vám to vezme bohatství stejně tak. Akorát, že než, místo, abyste vypisovali daňový přiznání a posílali peníze na účet ministerstva financí, tak vám prostě poklesne hodnota vašich úspor, který máte doma, který máte v peněžence, poklesne hodnota reálné mzdy, protože mzda nevzroste nebo vzroste o trošku, ale inflace je vyšší, takže to prostě zaplatí lidé. To je jediná odpověď na to kouzlo. A my bychom měli tlačit za prvé proti zneužívání centrálních bank k tomuto, za druhé naším vzorem, a včera jsem si o tom dlouze povídal s předsedou Tomiem Okamurou, naším vzorem v tomto je Švýcarsko, které má to, že občané v referendu rozhodli, že se změní ústava tak, aby federální vládě zakazovali toto zadlužování a zadlužování, aby hospodařili s vyrovnaným rozpočtem, tak Švýcarsko hospodaří s vyrovnaným rozpočtem a nemá inflaci. A je to ve prospěch občanů. Takže my chceme samozřejmě něco podobného u nás. A my bychom si měli být všichni vědomi, že to okradení lidí, které skrze inflaci tady nastalo v těch uplynulých třech letech masivně, že má kořeny v tom, že centrální banka v letech 2014 až 2017 zafixovala korunu k euru. A tak to je. Ona nakoupila na 100 miliard eur v různých měnách. No a za to zaplatila krát 27 korun a pustila takového obří množství peněz do ekonomiky. A to se nemůže projevit jinak než obří inflací. Takže takhle to je. Dělali to vlády různě před 100 lety, před 200 lety, před 300 lety a pokračují v tom dosud. A ta ochrana je samozřejmě ochrana občana před tady tou zvůlí, je dát těm politikům limity. Dát jim limity do ústavy, tak jako to má Švýcarsko, a to konec konců je něco, co SPD prosazuje. Já bych to asi tak dobře, tak opravdu, ale už poslední dotaz, protože potřebujeme tady i vyklidit prostory. Takže pan Já bych měl dotaz na doktora ohledně objektivnosti voleb. Já jsem dostal objektivnost voleb. Protože mně se zdá v poslední době, dostal jsem ohledně toho už e-mail, jo, že prezidentské volby na Slovensku percentuálně dopadly stejně jako u nás a ve Francii. Takže je něco jiného naházený volební lístky v urnách. A potom ještě je tady jeden důležitý faktor, a to je přenos těchto dat do nějaké té centrály. Jo, a to si myslím, že je velmi, velmi pofidérní. A chtěl bych znát váš názor na to. A co SPD eventuálně by udělala, aby tohle eliminovala? Tak děkuji za dotaz a prosím rychlou odpověď. Každopádně já se malinko k tomu vyjádřím. Co my k tomu můžeme udělat, tak samozřejmě mít lidi i v našich volebních komisí, aby opravdu nedocházelo k machinacím. A o to se velmi tedy snažíme. Samozřejmě nemůžeme odpovídat za hlasy ze zahraničí, ale já bych ten dotaz předala tedy našim kandidátům, jestli se chce k tomu někdo vyjádřit. Byl pan doktor David asi osloven tazatelem primárně. Tak, ano, pan ano. Doktor David, tak. Já jenom doplním, ono těch okrskových komisí je přes 13 tisíc a naši členové pravidelně do nich chodí právě proto, aby kontrolovali tu regulérnost těch voleb. Samozřejmě může se stát, že v rámci toho, že lidé dávají preferenční kroužky, takže oni něco nezapočítají, obzvlášť, když je to na dvě strany. To ano, to se stává, ale za mě, dokud nebudou schváleny korespondenční, což tato vláda ví přesně, proč chce schválit pro rok 25,
tak záměrné poškozování nejsou proto žádné relevantní důkazy. Zatím. Já jsem přesvědčen a můžu se mýlit, že k těm nejvýznamnějším machinacím dochází při počítání hlasů v těch okrscích. Jo. Typický příklad. Například ve volbách do poslanecké sněmovny je možné kroužkovat 4 kandidáty. Že jo? No tak máte kandidátní listinu zakroužkovanými 4 kandidáty, no tak tam přimalujete 5. kroužek a ten hlas je kompletně neplatný. Teď je to jednoduchý. Tohle se dělá. Jo? Takže jak si náš pracovník našeho klubu poslaneckého, pan Doležal, například kandidoval v komunálních volbách a říkal, že celé příbuzenstvo z té obce, kde žije, ho kroužkovalo. A na tom definitivním výpisu, což se dá všechno dohledat, neměl ani jeden preferenční hlas. Jo. Pardon, upřesním, 4 kroužky jsou v krajských volbách, tak pardon. Teď v parlamentních. Parlamentních také. Také, jo. Ano, 4. Takže nejsme v rozporu. Jo. A ještě zneužiju té příležitosti, že mi bylo umožněno tady hovořit. Já když se zamyslím nad Plzní, tak si vzpomenu nejenom na vynikající pivo, ale vzpomenu si taky na to, že když se podíváte v parlamentních listech na preference jednotlivých našich kandidátů a našich poslanců, tak to vypadá všude podobně. Schválně se na to podívejte. Jo, já mám ve všech krajích z možných 5 bodů je -3 možný a +5. Jo. Tak mám 4,4, jo, 4,2 ve všech krajích a v Plzni mám 1,8 minus. A takhle to mají všichni poslanci, jo, z SPD. Čím je ten poslanec známější, tím více. To znamená, že tady působí někdo, protože ono se pozná, odkud ten člověk jako hlasuje. Tady působí někdo, prostě kdo tímto způsobem se usiluje o snížení. No vždycky se říkalo, že Plzeň je bašta ODS. Je, samozřejmě. No. Je to na zvážení, ale je to... Takže můžete to zvrátit v parlamentních listech svými hlasy, protože si myslím, že celkově těch hlasů není víc než nějakých třeba 150, jo. Tak. No já tě ještě doplním vzhledem k tomu, že Plzeňský kraj byl vždycky považován za jeden z pravicových hlasů i pravicových krajů. I proto možná se říkalo bašta ODS, která ale už dávno pravicová není, tak vlastně ve své podstatě SPD s Trikolorou by v Plzeňském kraji měla narůstat. Protože logicky ten pravicový volič stále myslím, tady je. Myslím, že narůstá, protože to bylo vidět i v rámci komunálních voleb. Takže skvěle. Což máme zrovna třeba tady v Plzni 4, že jo, místní zastupitele, takže já bych ještě chtěla poděkovat nejenom všem, co vlastně sem přišli, ale i těm, kteří jsou naši zastupitelé a také sem dorazili. Takže to a tímto bych se asi chtěla rozloučit se všemi, kdo přišli a ještě bych možná dala slovo ještě každému kandidátovi, aby se mohl s vámi osobně rozloučit. Děkuji moc. Byl to pro mě nádherný večer s vámi. Jsem strašně rád, že jste přišli, že tady jste a že tady pomáháte tomu našemu společnému úspěchu a že přesně spolu víme, co je důležité a proč to je důležité. Takže děkuju a pracujeme společně na tom úspěchu. A do těch okrskových komisí, prosím vás, jděte, pošlete tam děti, pošlete tam rodiče, ať tu kontrolu máme co největší. Děkuju, nashledanou. Já taky moc děkuji za vaši účast, děkuji i kolegům z Trikolory, kteří pomáhali s organizací a děkuji, že jste tady s námi takhle živě debatovali a poprosím vás o jediné, prosím přijďte 7. 8. června k volbám, protože ti voliči vládní pětikoalice
tam budou. A myslím si, že je nejvyšší čas vystavit jim účet. Děkuju. Já už nevím dnes, co je levice a co je pravice, jo? Tak někteří lidé v tom mají jasno. Já jsem v tom měl jasno před 20 lety, dneska už to nechápu, protože mezi levicové strany jsou počítány strany, které mají pravicový program a naopak, jo? Ale myslím si, že podstatný rozdíl tady je mezi těmi, kteří podporují globalizaci, proto abychom se všichni řídili stejnými pravidly, těmi jejich, těmi, co mají na to peníze, aby nás ovlivňovali, a těmi, kteří chtějí autonomii pro sebe a chtějí, aby se rozhodovala autonomně jejich komunita. V tom vidím ten podstatný rozdíl. Jestli to je levicový nebo pravicový, nevím. A Petr tady říkal, že je rád, že jste tady byli, a já jsem zase rád, že jsem tady byl já, takže děkuju. Já si ještě vezmu tady poslední slovo a chtěla bych všechny vás ještě pozvat. 21. května máme debatu v Klatovech, takže kdo může, samozřejmě ta politická situace se možná ještě malinko změní, a kdo může, tak aby přišel. Děkujeme moc.